IT v medicíně, to je téma, lékařské téma v Sama doma pro tento týden. No a my si jej vztáhneme na estetickou stomatologii. Pan doktor Marek Baran u nás v Sama doma, vítejte. Dobrý den. Dobrý den, pane doktore, počkejte, až uvidíte našeho čerta. Za malou chvíli dorazí. Možná bude potřebovat poradit. Jo, je to tak. Pane doktore, my jsme přišli na to, že IT v medicíně, my čteme tedy v té vaší, ve vašem oboru, v estetické stomatologii. Umíme si to představit, pokud je třeba o evidenci pacientů. A dál? No tak samozřejmě ta evidence pacientů, to je naprostý bazál, čili tím se dneska o tom určitě diskutovat nebudem. Nám IT umožnilo rozšířit svoje oblasti komunikace, protože jak se ta stomatologie neustále specializuje, tak vznikají uprostřed té stomatologie obory, a abychom se dokázali zachytit jeden, aby chirurg dokázal zachytit implantologa, když rovná není na sále nebo něco takového, takže jsme zjistili, že po telefonu to nejde, tak využíváme nějaké cloudová úložiště, kde si nachystáme třeba nějaké fotografie pacientů, připravíme si nějaké kazuistiky a postupně se k tomu všichni vyjádříme, dáme si na to nějaký deadline, třeba jednoho, dvou, třech dnů, ono to se většinou přešvihne, protože jsme dacani v tady tomto, v tom IT, ale umožnilo nám to rozšířit se bazálně, jsme to postavili, to středisko v Ostravě, a ti moji kolegové jsou z Pardubic, z Liberce, z České Třebové, mám výborného implantologa, čili my se nezastihneme, my se nevidíme, jo. Takže sdílíme to po internetu, zkoušíme taky různé videokonference, kde si diskutujeme na některými postupy, které by byly nejhodnější, a potom se to vrací všechno zpátky ke mně, který to takhle jako uspořádávám. A vznikl takový systém, kterému se říká jakoby design úsměvu, že se prostě ten design tomu pacientovi do toho jeho obličeje vloží a potom všichni ty dílčí mravenci, ti lékaři, kteří na tom pracují, tak se digitálně k tomu nějakým způsobem vyjadřují. Dělá se to vlastně na míru tomu konkrétnímu obličeji, tak aby to bylo v souladu s tváří. Vy si pacienta vyfotíte a pak zpracováváte v nějakém programu jakoby ten dokonalý výsledek. No, to zpracování nebo ty fotky jsou tím základem určitě, protože ta fotka nám dává bazální představu, kterou ten laborant nikdy v té laboratoři neměl, protože tam docházely běžně jenom otisky, ale... Můžete pokračovat, diváci vidí obrázky, ale slyší tam vás. Tam ten pacient, nebo ten laborant neměl možnost toho pacienta nikdy vidět, když si to vyfotíme v nějakých pohledech, tak přesně můžeme designovat ty zuby, tak jak jsem říkal, do obličeje toho pacienta a sdílet nějaké informace, které jsou prostě tak cenné a vytratí se s tou běžnou komunikací. Je to pro vás pohodlnější nebo rychlejší cesta, nebo jak byste to vlastně pojmenoval? Teď už jo, ale byl to takový ten přerod, kdy vysvětlí lékařům, že skutečně si večer zapnou ten počítač, že po té práci ještě se mnou hodinu je tam trápím, aby rovnátkář nebo pardon ortodont věděl, co přesně po něm chci, a implantolog věděl přesně, kam chci zasadit ten implantát tak, aby to obou straně bylo výhodné. Jo. To je v té stomatologii, to před rokem dvěma nebylo. A dneska máme k dispozici těch softwarů několik. Jo. Když se vrátíme, třeba konkrétně budeme mluvit o implantologii, tak velice důležitým vodítkem jsou nějaké 3D snímky celého hlavy, celého skeletu, a my si určujeme potom přesně, kam implantáty zavádíme, a umíme ty povrchy si zobrazit tak, jestli ta kost je vhodná pro tu implantaci, a zase pro toho implantologa. Pro mě je to důležité proto, aby mi nezasadil implantát někde, kde není využitelný esteticky potom. To mluvíme o té metodě CAD/CAM stomatologie. No tak CAD/CAM je obecná název výroby výrobků, které CAD znamená Computer Aided Design, to znamená, že se všechno designuje v počítači a nemáme de facto žádný model, nic hmatatelného v rukou. A CAM znamená Computer Aided Manufacturing, to znamená, že z toho modelu přímo nějakým strojem, ať je to 3D tiskárna nebo nějaká fréska, dokážeme vyrobit ty díly podle toho 3D návrhu. Čili dneska se vyrábějí, přišlo to ze Švýcarska, rozšířilo se, ten největší trh je americký samozřejmě, takže přes tu Ameriku to přichází zpátky zase do Evropy, a říká se, že v Americe, nebo bylo to teda před dvěma lety, že do 5 let se nebudou brát takové ty klasické otisky, jak známe z ordinací, že se lžička vyplní nějakou
v úzovkách plastelínou pro toho pacienta, otiskne se ta situace, ale skutečně se vkládáme takové mini nebo intraorální skenery, kterým se nafotí situace v ústech a potom se s tím pracuje v počítači. A on pacient potom může ten výsledek vidět na obrázku a říct takhle ne jinak? Jo, jako dokonce jdeme i do větších detailů, jdeme i do větších detailů, řeší se psychomorfologie, to úsměvu, každý má nějaký typ úsměvu, který o něm vypovídá a nějaký úsměv by chtěl mít potom, jo. Takže ten pacient, když udělám zuby, které patří 16-leté dívence, udělám řediteli podniku, který pracuje a ze tisíci zaměstnanci a bude potřebovat trošku z Praží, tak mu to nikdo nebude věřit, protože ten úsměv bude takový romantický a nebude to ono. Jo, takže, a naopak samozřejmě. Takže to jsou takové případy, kdy skutečně nad tím návrhem s tím pacientem sedíme a eliminujeme špatné nápady teda pacientů, jo, a vedeme nějakým způsobem a říkáme, co je dobrý nápad a co ne, ale délky, šířky, hlavně, aby to sedělo, aby to bylo symetrické a harmonické v těch ústech. To nebývalo. Jak z neromantického může udělat romantika? Pošleš ho tady panu doktorovi. Jo. To bychom zvládli. My už vás teď, pane doktore, předáme našim divákům do naší poradny. Připomínám kontakty, na kterých se můžete ptát. E-mail ostrava.samadoma@českatelevize.cz anebo volejte 596 113 335. Marek Baran, stomatolog. Estetický stomatolog, pokud můžu zdůraznit nějaké jedno specifikum u vás, pane doktore, tak pojďme na otázky diváků. Jak přesný dokáže být návrh zubů pomocí IT, to znamená, jak přesně dokážete pomocí počítače? Mikrony. Mikrony to znamená 10 na 6. Inženýři jsou za? Inženýři. 10 na, teda je to v obráceném poměru, čili miliontiny metru. Větší než nano. A je to tisíckrát. To srovnání preciznosti té práce, kdybyste ten počítač neměli? Ta přesnost je, přesnost rovná se životnost, jo, jsme to určili takto, takže ta přesnost je tak unikátní, že se nám podaří dávat ty práce, dosazovat na zuby s takovou přesností, že i když se nasadí uprostřed nějakých jiných tkání, tak de facto tam nějakou spáru kolikrát nevidíme vůbec, jo, okem to je nerozlišitelné kolikrát. Dobře, obecná otázka, ve kterém oboru se IT technologie využívají nejvíce? Aha. Jak byste si ji zpracoval? Pokud je o stomatologii, tedy vstáhneme to k vašemu oboru samozřejmě. No v té rekonstruktivní stomatologii. Jo. Ta rekonstruktivní stomatologie zabírá de facto výrobky, které jsou zhotoveny mimo ústa pacienta, čili jsou to od nějakých korunek, onlejí, fazet keramických až po zmiňovanou implantologii, kde plánujeme prostě pozici implantátu v 3D snímku kostí, skeletu. Mm-hmm. Zda se využívají ty technologie i ve státních zařízeních, nebo je to jen v soukromých klinikách? A pakliže ano, jaké jsou v Praze? Pokud nemůžeme vím, dělat tedy reklamu. Ta neděláme reklamu, ale pokud vím, ve státních zařízeních jsou k dispozici dokonce i studentům, ale moc se nevyužívají, protože chci to trošku přemýšlet jako počítač někdy. Už při té tvorbě toho, při té tvorbě vyrábění těch protéz, což má za úkol ten lékař, jo. Takže chce to trošku cviku a ten cvik získáte, až když přesně víte, co chcete vyrobit a tím pádem přizpůsobíte ty svoje požadavky ten lékař sám na sebe. Mm-hmm. Dívečka se ptá, jak dlouho tato metoda se používá v Česku, že o ní slyší poprvé. Tak první CAD/CAMy slavili teďka tuším nějaký 28 let. Jo, byl to nějaký prototyp. Rozšířené jsou, tuším, je to takový nějakých určitě okolo 10 let. To běží. Já mám rád systémy, které jsou v úzovkách blbůvzdorné. Takže ne, ten lékař taky potřebuje s tím nějak rozumně pracovat a ne každý je v IT zdatný. Takže potřebujeme řešit něco, co je jednoduché.